menší výchylky křídelek. Výškovka asi dobrá. A nedojít. Má to 2 kila. Trochu pravých křídelek. A reaguje to na termiku. Výškovka taky jemnější, expo větší. Stabilizace je vypnutá. Klid. Zmenšil jsem si výchylky na výškovce na směrovce. A zkusím odstartovat bez tvrdé stabilizace. Ale je poledne a i po chvílce na sluníčku se mi prověsil potah. Černé letadlo z PLA. Tak jo, pokus bez tvrdé stabilizace. Ale jo, jde to. Jo, je to lepší křídelka i výškovka. Trošku křídelka. Pohon dostatečný. 3. start, další malé úpravy. A trošku přizvednutá výškovka přes slider pro start. Jinak je to aero na ráno nebo na večer, evidentně. Tak, pojďme na to. No. Malý kopeček je nutný. Při velkém plynu chytá flatr. Asi stabilizace. Teď lítám bez stabilizace. Stopky 2 doběhly. Tak jo, sedáme. Sedání probíhá stylem řach do obilí, nedovedu si představit, že bych takhle přistával na nějakou tvrdou zem nebo trávu. Jestli by toto aero vydrželo. Tak jo, dáme si repete. Na to tam ještě je.
A je to poměrně citlivé na termiku, to úplně čumím. Už to vadne. Tam šestý článek. 2,2 amperhodiny. Jo. Skoro jsem trfil tu cestu. Aby to šlo vůbec házet, tak mám tady přilepené takové šmirgly. No, co se s tím dál, je to teda adrenalin. Je to jedno na podvozek. Myslím, že při prvním tvrdším přistání na trávu, na zem prostě, tak se to rozseká. Ale jo, zkušenost, no.